Vyslechněme si příběh mladého člověka odjíždějícího do Francie za vzděláním. Příběh pro každého jedinečný a současně pro všechny tak podobný. Ten den, kdy jsem se teda přihlásil, byl zimní jasný den, slunce svítilo, já jsem šel pěšky z toho Nového Města dom do Slavkovic, hodinu cesty, a to slunce svítilo. A já jsem měl vědět, že se přede mnou otvírá nějaká slunná budoucnost. I když jsem ještě v té době neměl jistotu, že mě vezmou. Ale na ten slunný zimní den nezapomenu. Rodiče nebyli proti, když jak si to je přesahovalo. Nějaké zkušenosti neměli. Jazyky vlastně se z ní neznali. Pouze taky nech se jenom potom svěřil, že jeho kamarád, nějaký starší pán, který právě od nás chodil do Nového Města na každý film, tedy i na francouzské filmy, říkal: Johan, tam ho nepouštěj, tam se zkazí, kdybys viděl, jak je ta Francie celá zkažená. Doma potom jsme to probrali, no a tak jsem se přihlásil, a to jsem se přihlásil už prostřednictvím gymnázia. Ale na gymnáziu buď nic nevěděli, a nebo prostě si to nechali v šuflíku pro sebe a nikoho neinformovali. Tak jsem se jako teda po haluzi vlastně dozvěděl o tom, že se dá studovat ve Francii. Tehdy mi bylo 16 let, takže já jsem vlastně neviděl přesně, co mě čeká. Viděl jsem, že mi čeká škola. Ale je asi obtížné si představit, co to ve skutečnosti obnáší, takový pobyt v zahraničí. Já do té doby jsem žádné vlastně kontakty k západní Evropě neměl, ale samozřejmě znamenalo to pro mě předzvěst romantického dobrodružství, a už tehdy jsem to považoval za velmi rozumnou investici do svého života, jak z hlediska jazykového, tak zkušenostního. Frančtinář, který sám ve Francii před válkou byl, přišel za mnou koncem školního roku a říkal mě: poslyš, ty seš můj tady nejlepší žák v té francouzštině. Teď přišlo z ministerstva, že se otvírá československé oddělení při liceu NIM. Nechtěl by se o to ucházet, o stipendium. Já jsem říkal: no, pan profesor, asi já bych chtěl, a to ještě řeknu doma. No a tak jsem přišel domů, řekl jsem to otci, a to říkal: no tak to zkus. No a jsem to zkusil, jel jsem na přijímací zkoušku do Prahy na ministerstvo, udělal jsem ji a bylo mě oznámeno, že jsem přijat, a tak jsem se připravoval už na cestu. V Praze se zjistilo, že nemáme místenky, nebo že nemáme kam si sednout, takže jako začalo to opravdu tak jako trošku s matkama, a pan profesor Látal, který byl velký kliďas a surrealista, říkal: to se všechno uklidní, buďte v klidu, tak se to skutečně uklidnilo. Akorát, že v Plzni zjistil, že nemá nějaký dokument pro sebe, takže ho vysadili z vlaku. Takže jsme dojížděli do Dijonu jenom se staršími spolužáky, o 2 roky staršími. Už ten způsob té přepravy byl takový neobvyklý, protože jsme z Prahy vyjeli někdy večer a dorazili jsme ve 2 ráno do Met, kde se čekalo asi 3 nebo 4 hodiny na vlak do Dijonu. Čili první zkušenost v Francii byla hluboká noc, lidu prázdné ulice, a tím se ta zvědavost nějakým způsobem ještě posilovala. Do Dijonu jsme přijeli ráno. Vzhledem k tomu, že jsem z Brna, tak to na mě působilo jako Brno přenesené do francouzského prostředí, provinciální město, poměrně klidné, a neměl jsem problémy prostě si zvyknout na tu atmosféru ve městě. My jsme se šli projít po Strasburku a do restaurace jsme si šli na oběd. No a tenkrát jsem byl zděšen, protože mluvili francouzsky a já nerozuměl ani slovo. Tehdy jste přijel tím západním expresem do Metz
a tam už bylo všude cítit na tom nádraží goluásky, jo, ten kous goluázek, tak to už, i kdyby člověk měl zavřen oči, jak věděl, že se dostal do Francie. Spali jsme v takzvaných dortoárech, kde bylo 40 lůžek železných s matrací, čili klasická vojenská, ve dvou řadách. Na konci té místnosti byla samostatná kukaň pro takzvaného piona, čili hlídače, který nás hlídal ráno. Ráno na zvonek s výkřikem debu stávat a v tomhle kasárenském klimatu jsme se pohybovali až do večerky do 22 hodin. V těch ložnicích byla dost zima, tam tak samozřejmě tekla studená voda v těch pokojkách a pak byly extra sprchy a tam se topilo jednou, dvakrát do týdne a to jsme se směli osprchovat. No a Češky se proslavili tím, protože bych řekla, že naše návyky hygienické byly lehce nad standardem francouzským. Takže my jsme se proslavili tím, že jsme se chodili sprchovat každý den do studené vody. A to potom, když už byl plný ten dortoir, tak to potom na nás koukali. A koukali na nás jako hrdinky, že jsme schopni se denně sprchovat a ještě ke všemu studenou vodou. Bylo to těžké trauma, protože si představte, že někdo, kdo žije naprosto svobodně, najednou se octne v liceu, kde teda je stanovený řád jak někde v klášteře, kde vás spí na jedné ložnici 35, kde nemáte prakticky žádné soukromí a vojenský režim. Takže jako to bylo tak strašný, když si na to vzpomenu. Dokonce jsem chtěla i odjet, no a pak mě trošku jako přesvědčilo o tom, abych tam zůstala, právě ta přítomnost těch českých děvčat, které tam přijeli teda úplně na jiný bázi, ale kteří tam byli, takže tam vznikla taková jako atmosféra těch trpitelek toho řádu. Tihleti dozorci tam někdy věděli, že tu a tam někdo zmizí. Že? Někteří mizeli romanticky, tuším, byl tam mezi námi jeden horolezec ve vyšším ročníku, jistý Hladík, a tak ten slaňoval z třetího poschodí po horolezeckém laně. Tak ten to uměl. Tuším, že i Josef Bednařík se s tím jednou tak si slanil, tak ti unikali tímto způsobem. My ostatní jsme unikali jiným způsobem, prostě tak, že jsme jakoby vypáčili nebo napáčené dveře a zmizeli jsme přes plot. To se dalo celkem dobře v jednom místě vykonat. A pamatuju si na jeden takový návrat, kdy jsme potichoučku stoupali po schodišti a tam už na nás čekal ten dozorce s velkým porozuměním. Oddechl si, že jsme se v pořádku vrátili z té hospody, kde jsme byli na víně, a uložil nás a tedy odešel. Čili nebyla to jenom represe, byla tam jistá tolerance, porozumění a tak dále. A samozřejmě všichni věděli, že si s tím dozorcem to možné je, asi s tím dozorcem to možné není. Existuje veliká propast mezi tím, k čemu nás vychovávají tady, a to, co se, jak se vyučuje tam, zejména tedy v literatuře, kde všechno bylo založeno na analýze textu. Vlastně všechny hodiny se odehrávaly tak, že se analyzovaly texty, nějaké výklady z rukověti dějin francouzské literatury neexistovaly. To jsme si přečetli buď sami, nebo nepřečetli. On to zase nikdo to neskoušel, takže když jsme to věděli, tak to bylo lepší, že nikdo to neskoušel, takže jsme to dělali, jak mohli. No a ona vlastně, ta výchova k tomu zkoumání kritickému, procházela tou pozorností k jazykové skladbě textu, neboli ještě k tomu přistupovalo to, že tedy veškeré poznání prochází jazykem a že jazyk není něco, co je lhostejné, co snese ledabilý přístup, že už má pozornost k jazyku, to taky byla důležitá věc, kterou jsme tam pochytili. Já v tuto chvíli, právě protože jsem ve své době, v době, kdy se člověk velmi snadno učí cizí jazyk ještě, dostatečně naučil francouzštinu, naučil jsem se komunikovat té francouzštině a získal jsem myšlení západoevropana do značné míry, tak to všechno teď v tuto chvíli jsem schopen teda fruktifikovat na 100%. Čili já si myslím, že to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí, které jsem udělal ve své době, a i když tehdy jsem to kritizoval a nemám na to nejlepší zážitky z hlediska osobního,
tak z hlediska profesního a naplnění života nepochybně to byl značná akvizice.